My jsme společenství mládeže, tady se scházíme v Chotěboři, tady přímo v tomhle domě, u tohohle stolu, u naší tety. A teď bychom tady chtěli upít ten štrůdl. Já se jmenuji Petr. Já jsem Matyáš. Maruška. Petra. Marek. Pája. Máme tady všechno připravené, budeme potřebovat tady váleček, to bude asi, Matyáš bude válet, pak bude potřeba oškrabat jablka a ještě další ingredience tady jsou, no, se do toho pustíme. Na těsto potřebujeme 0,5 kg polohrubé mouky, 1 heru, 2 bílé jogurty, špetku soli. Na náplň potřebujeme asi tak 1 kg jablek. A nakonec budeme potřebovat bílý cukr a skořici. Tak pro ně nastrouháme to máslo. To super. No, přesně mi tam tu mouku. Půl kila, půlka, ne? 4 kilo pitlík. Tak může být půlka z toho pitlíku. Tak to je celá sejp. Kluci, že se chci zapojit? Pojďte. Rozdělili jsme to těsto na 2 části, protože to vyjde tak akorát na 2 štrůdly. A jde se válet. Kluče do akce. Můžeš si vybrat takový váleček, bude mi A jaký to má mít tvar? Lehký obdélník. To je dobrý, tak dále. Cože tak a nastruháme jabka. I s prstama. Já si to pěkně rozprostřem. Cukr. Posladíme si hezký život. Já to posypu s kořicí. Nejdůležitější na pečení štrůdlu je umět zapnout digitální troubu Mora. Hele, teď, aha, už to naskočilo. Bomba!
dát na plech a upíct. Takovej kouř. Čína to smrt. Co myslíš, dobrý? Asi jo. A dáme do trouby. Troubu jsme měli rozehřátou na 200 stupňů a teď to stáhneme na 180 stupňů a budeme pít přibližně 20 minut. Strojil jsme pekli místo 20 minut právě půl hodiny, aby se nám to dobře propeklo. A teď můžeme servírovat. Jo! Tohle je můj první štrudl, který jsem kdy v životě dělal. Možná jsme to měli nechat vychladnout. Štěnky, obrta bíle. Ještě. Svoji štrudlu bych asi věnovala tomu, kdo ho nejvíc potřebuje a koho mám ráda. Co mě na tom nejvíc chutná? Ty oříšky, které tam nejsou. Misijní štrudle je určitě sladší.